Šauk mňauk na zdraví, vítam vás opäť u hry Resident Evil 2, bejval bych ani zapomňal, že ma na co to vlastne hrajú. A minule se stalo to, že už nám z toho Bertoučiho vylezlo to monstrum přesně jak jsem předpokládal podle knihy. Takže se taky stalo. Proč taková dlouhá pomlka, na co tady čekáme? No, teď bychom asi měli dořít čističky. Kde právě teďko jsme a zdá se, že opět se nám tady záhadně zavládá. Ado. Ta nic. Tak mi teda koukaj vysvětlit pr... Jo, co to se jí všechno je? Jo, proč se chováš asi takhle hloupě? Not to mention that thing that got bit. I was there, Leon. I know. Pre, já vím, jsem tam, a kde sakra. Look, Ada. As an officer, it's my job to look out for you. Jo, jako strážník. To je prostě moje práce, abych se o tebe postaral, když jsem strážník, takhle jo. No, takže jsme v čističce. No, přesně. Takže snad, pokud dobře předpokládám podle knihy, která vlastně, no jak to říct, podle knihy nebo podle hry. Vzhledem k tomu, že je kniha podle hry, tak předpokládám, že podle toho bychom tady nějak měli narazit na tu Anet. A co jsem nějak tak už hrál na kousek dopředu, teda prostě jsem se jen tak koukal na nějaký ty videa dopředu, co by se mělo dít a teďko právě v tuto chvíli, jste si mohli všimnout, že momentálně budeme jaksi přepínat z hráče na hráče, takže teď už nebudeme hrát jenom za Leona nebo jenom za Adu, ale budeme to střídat podle potřeby, tak jak to bylo i v Anku, že jsme tam střídali hraní mezi Asylem a Tarou. Tak takhle to bude přesně fungovat i tady. Ježišmarja, já jako fakt nerada takovýhle komplikace moc. Když hraju za víc najednou. Já se na to půjde, protože říkám, části se krátí, už se nám tady blíží, třetí díl, konečně, fakt jako Nemesis, to už se fakt jako těším. Až na to konečně dojde. Neexistuje nějaký mod, který by změnil to zatracený bílý, teda zatracený černý pozadí na bílý, takhle je tam hrozně vidět můj odraz. A vzhledem k tomu, že jsme ještě nevyužili ten klíč, že by odsad zatím, a zase další tajna, ne, to nejsou dveře, jak to vypadalo. Jasně, že to chci otevřít. O. To je to samá tajná chodba. Jasně, neptejte se tak hloupě, když jsme to otevřeli, tak jasně, že ji lezeme dolů. Krapet tma, jakože. Není tady nějaký světlo, hallo? Lampa. Můžeme ji zapálit? Co? Vážně. Jak jsem to udělala? Jo, já měla zapalovač! Já teďko to uvidím. Mně to nějak ani pořádně nedošlo, že mám zapalovač. Já koukala úplně do jiného rohu. Tak další, pojď. Ať už tady konečně vidíme, co tady děláme. Hele, tady se nám něco blízká, to budou snad náboje, nebo že by něco jiného. Tak se tam nemůžu nasměrovat. Náboje, ale Bůh ví do čeho. My to právě nemáme zrovna to, do čeho by ty náboje tak asi byly. No, hezký, fakt dobrý, jenom pro náboje, ale hlavně, že to tady rozsvícujeme jako kvůli nějakému zázraku, který by se měl konat. Tak ne. Jo, shotgun. Takže do shotgunu to bude. Ale ne, to není shotgun.
Halo, tady volá blázinec. Ať se Annette Birkin okamžitě dostaví. Jo, to je zase jiná postava, kterou budeme hledat. Annette Birkin. Chtěl zase víc do hlubin. Myslím, že se hluboko až. Taky vám přijde, že když už prostě jdeme do hlubin. Annette Birkin! Stát! Zastavte jménem zákona! No, teď za ní bude běžet Ada, no. Co? Jasně, ona po ní ta husa střelila, no. Leone. Ta ženská byla. Asi je ta ženská šílená. Je na drogách. To se mi moc nezdá. Jo, teď jdeme zádu. Že po ní jenom se strany, no. Tak dobře, to se změní, aby není koukám ho samo, to. Nepředěláváme mi. Takže jo, teďko bychom asi měli najít tu Annette a sakra ji zastavit, ne? To je právě ta část, kterou jsem nějak tak moc neprobírala. Vím, že ji Ada začala honit. A pak, že prostě už zmizela. Takže teďko zjistíme, co se vlastně s Adou stalo, když zmizela a my jsme vlastně nevěděli kam, protože to byla taková ta část, kterou jsem záměrně ve obsahu knihy neřešila, aby jsme taky něco měli tajně. Hoho, co je to tady? Zahmyz šílený. Já nesnáším opří šváby. Jako normální švábové mi nevadí, ale já myslím ty extra velký, jako prostě ty velký jak telata. Jo, extra velký! To mi připomíná něco jiného, co bylo extra velkýho. Majka Molly, prej. Už tam došlo zase burákový máslo. A pak, tak jsem měla koupit ten velký, a pak to byl ten velký, a pak, ale já myslím ten velký, co musíš držet za uši, ten extra velký. Jo, já nevím, jak bude mě hrozně připomínat Jacqueline Nettle, ale hrozně. Jako, ne jako tak zvedem, ale tak jako tím charakterem. Ada Wong. Jo. Jo, že je to nějaká z bod těch chlapů ze Chicago, co tam hledají ten virus, no. Frej, jo, já tě znám, to víš. Jak to víš? No, to bys se věděla. Te, já to bys se divila, co já nevím. Jasně, můj manžel je zodpovědný za výtvory té virusu, jasně, a ty jsi chtěla konkurovat tým živajrusem. No to už jsem říkala tam, kolikrát jsem to tam pomnejvala, že, sakra, jak se jmenuje ten její manžel je. No to už teď nějak vůbec nevím, protože tady momentálně zrovna dokrát nefiguruje. Prostě ten její manžel dělal ten tým virus a ona chtěla konkurovat živajrusem. Jo, což musí znamenat, že stvoření policím a pan Manu. Jasně. Jo, zase kytám v tom manželovi, blablabla, že no. A teď asi Adu zastřeli, že jo? Protože Ada už se tam pak nikdy neobjevila. Ta pak zmizela. A pak, že on našel Leon, Annette a Shelly. Ten, co tam vůbec právě nebylo. Nebo možná bylo, jenom já jsem to schválně neřekla, aby jsme taky měli něco tajného. No jo, to je ten blbec, ten Birkin, co na tom maká. Jo, nikdo tě ode mě nevezme, zase je s tím moci úplně šílený. Ha, tady je. Pardon. Jako já vám nic nedám, jo, oni mu to chtěli sebrat. No, ty to pak spadlo na zem, no a... Hele. To je za... Jo, William, teď to řekla, William, tak William Birkin, no tak díka, ženská. Tak už jsem tady. Jo, a teď se půjdu pomstit těm chytrákům, a ona si to myslí, že je Leon vodní. Nebo nějak tak. Abych se v tom nezamotala. No, teď si dal ten T-virus. A teď zmutuje. No přesně, trefa. Prej, ty mi říkáš, že použiju G-virus na svém tělu? Aha jo,
To jsme se vraceli do minulosti. Takže teď tady někde běhá zmutovaný. No a co to bylo? No ani se radši neptejte, chlapíci. Nakonec zdálo se to, jak ta část ještě bude zajímavá. A díky tomu filmečku si můžu dát akorát krásně ruce za hlavu. Nejde zase ten tyran. Jako předtím to bylo na nějaký easy toho tyrana zabít. A pak když jsem to teď chtěla dohrát znova jako jen tak, tak to jak prostě vůbec nešlo, já nevím prostě. Jak se to předtím tak nechce povedlo. Jo, pály, to nepomůže. No hele, teď to máš zase vybitý, co? Pomoc. Jo, to je to velký bobko. Jo, to je to velký bobko, jako ze startu, já tete. Tak už víme, od čeho to bobko bylo. Tak zastřeliš mě, nebo tady budeš rozchle dál tlachat. Chceme vědět, jak to skončilo s Adou Wong, jak to, že už se tam pak neobjevila. Hele, nevím jak vylez, zase si myslím, že to tady drahá Anet moc vokecává, jako. Zase, buď jí chceš zabít a zabiješ, nebo tady jenom děláš, že jí chceš zabít a přitom jí zabít nechce. Jo, vypadá to, nebo já teď dost koho. No a teď ti zastřelí jasně do stehny, nebo někam prostě. Cože, to takový šule už jí dala. To mě teda dost pobavilo, ten skřek. No. Tak teď jsme asi viděli, že jak to dopadlo. Anet je naživu. Teda Ada. Ještě Ada a Anet, mě to z skoro stejně pomálu. No jo, ale. Teď říkám, Ada Wong se tam pak na konci už neobjevila. Na konci pak už tam byly jenom tři postavy, což byl Leon, Claire a ta Shelly. No. Záhada se nám krapet rozluštila, i když stejně jsme ještě nerozlouskli zcela úplně. Ty zase jdeme dolů. Pořád jdeme dole, již do hlubin. Co je tohle? Ježíš Maria! Co se děje? Huh? What? Aha, takže Ada se nejspíš někam propadla. Protože teďko zase hrajeme zelena. No a teď asi budeme muset dobelhat někam do toho vlaku, ne? Cože? My jsme zelen. No tak dobře. A když jsme zachraňovali my Adu, ne Ada nás, tak jak to, že můžeme být zelen? Neřeš to! Je to jenom hra, tak to neřeš, že jako doopravdy by si byla mrtvá. Aha, takže ty tam jedeme taky. Ne, teď jdeme nahoru a myslím, že jdeme dolů za Adou a... Že by ta čistička? Někdy tady musí být ty vagóny. I když teďko se momentálně vracíme jaksi zpátky. No tady to nějak bublá. Co je tohle? Tady jsme ještě nebyli, no tak to zkusíme, kam pa to povede. Já myslím, že by tady někde měla být prostě ta čistička, tohle. No jo, jdeme zpátky. Já mu po něm zmátli ty dveře, že jsem nevěděl, že jsem prošel těma samýma. Já nevím, prostě vždycky při té čističce z vody spojenu na to. Prej tati, to je čistička vody. A pak chybí mi kus hlavy, tak na mě brte trochu pohledy. Můžeš to taky přestat říkat pokaždé, když se řekne čistička vody. Už se jaksi blížíme postupně ke konci a pak budeme moc říct jest, dokončili jsme druhý Resident Evil, hurá na trojku. Zase, jak člověk říká, do té doby to je ještě daleko a než se otočí, tak to tady má prostě hned prostě. Jo, je to rychlejší, než se zdá. Jo, kdo si myslel, že těch 6 let na tom YouTube tak rychle uběhne? Já teda určitě ne. Prej, a budeš muset splatit až za 3 roky. Jaká je pravděpodobnost, že ta doba uběhne? Téměř nula, no velká, když uběhne 6 let, tak 3 roky tuplé.
Já jsem si neurčila, v kolik mám skončit. Nějak tak ve 20. minutě šikovně. Asi bych to tak udělal v nějakém save roomu, to by bylo, myslím, nejlepší. Tady jenom mrtvoly se válí, to můžu být v klidu. Červená karta. Prej v klidu, ty jak se to tady najednou celý zvedá, když se byl mrtvý před chvílí. Žarou mě zaživa, určitě ne za mrtva. Oni třeba by se mohli požrat mezi sebou, no to chytrý nejsou. Prej Barney se bude taky zombie a pak prej ne, já nejsem zombie, ale pokud nám to snad můžu. Kanibal. To taky podá, nedá moc smysl. Tak pojď, kartičko. No jo, to jsou ty dveře, kam jsme předtím nemohli, no jo. To je zase takový technický dveře. A každopádně ne tak modern prostředí, jako v Resident Evil 1.5, což měl být původní druhý díl, a nakonec to bylo 1.5, pak to nevydali, protože prostě to bylo 1.5 a my tady nechceme mít žádný půlkový díl, my tady chceme mít jasnou dvojku, takže ne žádný 1.5. Ne, asi takhle 0, 0,5. Nebo ne, ještě hloupěc. 0, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9. Pajte pro první díl, tyjo, to by těch dílů muselo být fakt hodně. Jako 0. A odehrávat se to před tohle linii, což bude pak. Drzovák, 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 to jsem mám praskla. No, se jestli zjistím, že to někdy bude. No. Prostě, jako je v pohybce, když se to odehrává dělově před prvním dílem, tak to nula takhle být potom může. Ale jako... Říkám, mohla jsem to udělat chronologicky úplně jinak za sebou. A já říkám, dělám to zkrátka podle knih. Jaká kniha, taková hra. Asi nejvíc easy z těch třech fází je udělat recenzi. To má člověk hned, ale přečíst to trvá taky nějakou další dobu. A někdy je fakt dílo se tou hrou prokousat. Ty, jakož zase ale chcípám, to jsem se nějak pořádně zase nevšimla. Přeměnu zase bokou. A zničilo nic, nějak už takových měn pryč. No jasně, a hned přepadla. Jasně to má takový... Jakože stejně jako kam? No tak asi spadla do vody, nebo něco sežrou, nebo to ani pořád nevíme. Zkrátka, s Anet je už konec a sadu taky. Počkat. Ježišmarja, ty nejspíš mu tam Adus Anet. No, přece Ada Anet přehodila přes to zábradlí. Jak pak zaječila. A... Ada se pak někam propadla. Což těžko přemýšlím, ale za to, že to v té knize ani nebylo vůbec napsané, tam bylo prostě, že... No tam to prostě nebylo zkrátka. Jenom tam bylo to, že se zbaví Anet. A že v knize bylo, že Anet asi zabila, možná to bylo v knize Krapítek jinak. Ale nebudeme to řešit. Zkrátka víme, že Anta se už tady v tuté hře pohybovat nebude. Takže jsme ji právě tady viděli naposled. Postavu, kterou jsme nejvíc hledali, jsme právě ztratili. A to by bylo v dnešní části tak všechno. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.